Vážené klientky, vážení klienti, vážení obchodní partneři. Dovolte mi, abych vám jménem společnosti Rélia, jménem všech svých milých kolegyň a kolegů poděkoval za skvělou spolupráci v uplynulém období. Přejeme vám příjemné a klidné vánoční svátky, ať je celé prožijete v radosti a pohodě se svými bližními. Do nového roku 2016 vám přejeme hlavně zdraví, které je základem všeho. Přejeme vám, ať vaše úspěchy předčí jak v rovině osobní, tak i pracovní roky minulé. Přejeme vám, ať se nejen vaše novoroční předsevzetí, ale i vaše tajné sny změní ve skutečnost. A hlavně, ať většinu roku strávíte s lidmi, které máte rádi, aby vás naplnila láska a štěstí. No prostě, ať ten váš nový rok stojí za to.